Režisér Jiří Adamec vystudoval Damu, hned po ní Famu a už při studiích pracoval pro Československou televizi. Natočil seriály jako Sanitka, Pojišťovna štěstí nebo Cesty domů. Je ženatý s bývalou sportovní moderátorkou Janou Adamcovou, s níž má dvě děti a z prvního manželství má tři potomky. Byl členem KSČ a podepsal také Antichartu. Po listopadu 1989 byl režisér pro nadbytečnost a svou komunistickou minulost vyhozen z televize. Za měsíc vyhodili i jeho tehdejší ženu Tatianu, která byla na mateřské dovolené. Manželé využili nové doby a založili cestovní kancelář, kdy pronajímali cizincům byty v Praze. Jejich biznis se velmi slušně rozjel a tak začali nabízet k pronájmu několik stovek bytů a rekreačních chat. Pak přišla opět nabídka z televize na soutěžní pořad Bingo, jíž režisér přijal. Změnilo mu to život. V roce 1995 se totiž na TV Nova seznámil s pomocnou redaktorkou Janou Novákovou, kterou následně zaměstnal ve své cestovní kanceláři. Více než 10 let režisér udržoval i své první manželství, z něhož vzešly tři děti, a to i přesto, že měl milenecký poměr s Janou. Jeho děti mu tento vztah neodpustili a přestali s ním komunikovat. Několikanásobný dědeček své vnuky dokonce nikdy neviděl. Scházeli se doma u moderátorky a dlouhá léta vztah tajili i před kolegy v televizi. Až v roce 2006 se režisér rozvedl a Janu Novákovou po 12-letém vztahu pojal za ženu. Jejich svatba proběhla v pravoslavném kostele na řeckém ostrově Sámos, kam vyrazili v rámci soutěže Miss Aerobic, již Jiří režíroval a Jana moderovala. Svatbu jim odcvičili Dalibor Gondík s Karlem Gottem. Vlastnit majetek znamená mít starosti, obzvlášť pokud zatím je záměr zbohatnout. Režiséra reality baví již od revoluce a zabývá se jimi dodnes. Všechny peníze, které jsem za celý život vydělal, jsem investoval do nákupu a rekonstrukce nemovitostí. Nejprve bytů a posléze několika domů. Byly to vždycky moje aktivity. Mezitím jsem se rozvedl, což taky nebylo úplně levné. I když si myslím, že se moje první žena zachovala velmi korektně a že jsme si ty věci podělili tak, jak to zákon přikazuje. V každém případě mě investice bavily. Ty domy jsem vymýšlel, jak je předělat, jak je upravit a dohlížel na stavbu. Vždycky mě to bavilo a musím říct, že mě to baví dodnes. A stále jsem tuhle ideu svého života neopustil. Proto pořád plánuji prodávat a kupovat, přiznal před časem Adamec Sedmičce. Jeho investice i výdělky nejsou přitom malé. Například vilu nedaleko pražské Šárky si chtěli při filmovém natáčení pronajmout Brad Pitt a Angelina Jolie, na což režisér nepřistoupil, protože si vilu chtěli pronajmout pouze po dobu natáčení. Raději ji proto nabídl k prodeji za neuvěřitelných 100 milionů. Jiří Adamec, režisér, náš host na Frekvenci 1. My se chceme dostat k samotnému režírování, protože pořád funguje spousta seriálů starých 30 nebo 40 let. A pořád fungují tak, že ty diváky to baví. Jaký je rozdíl v té práci tenkrát a teď, kdy ty seriály tak jako frčí, jsou nekonečný a ten děj už je až bizár? Já myslím, že se zeptáte, proč to ty lidi baví i po 30 letech nebo více. Já bych na vám to odpověděl strašně rychle a jednou větu, protože byli dobrý. Protože většina těch věcí byla prostě udělaná dokonale profesionálně, dokonale řemeslně a bylo zatím obrovské množství práce. Dneska se seriály velmi často, neříkám všechny, ale velmi často stříhají jak Baťa cvičky, že ráno nevíte, co budete točit odpoledne, s trochou nadsázky, ale faktem zůstává, že tenkrát, když se točil seriál, tak se vědělo, kdy se začne točit a co se začne točit, vědělo se, kdy se skončí a čím se skončí a ten seriál byl napsaný. Znamená, že režisér a všichni mohli se seznámit s kompletním dílem napsaným
a potom to teprve šli točit. Dnes často začíná herečka jako Panna Orleánská, skončí jako prostitutka, ta figura, což na začátku neví. A to je trochu problém samozřejmě, to se potom na té kvalitě musí odrazit. Přesto ale vy jste tvořil ty seriály Tenkrát i dnes. Sám mluvíte o tom, jak se ta doba změnila v tomhle. Byl jste nucený se teda přizpůsobit? Každý z nás je nucen se přizpůsobit času, ve kterém žije, a respektovat pravidla, která v tom čase existují, jinak tam nemůžete fungovat. Dneska se vlastně ale na ty seriály podobný dívají právě ty diváci na tom YouTube a skutečně mají ty miliony zhlédnutí. A přitom oni tam probírají, že ráno snídali chleba a pak, že jdou třeba do školy, ty děti, a potom, že něco zažili, a to něco není vlastně úplně zajímavý. Ono bohužel tenhle katastrofický vývoj směřuje třeba už i k celovečerním filmům. Nikdo vám, kde děti jdou z kina, a nemluví o filmu, ale nemluví o filmu, o čem byl, jak byl, proč byl, co mu to přineslo. Ne, zná hlášky. 3 hlášky z filmu. A filmy jsou charakterizované tím, že se shromažďují o nich hlášky. Ne obsah toho filmu, ne sdělení, které by ten film měl přinést. Takže když to shrneme, starý dobrý časy. V tomto ohledu si myslím, že v přístupu k umělecké práci zcela určitě. Jiří Adamec, náš host na Frekvenci 1, ještě jednou přejeme krásné dopoledne. Vrháme se směr sociální sítě. Už jsme probrali YouTube a moderní dobu v mnoha ohledech, nicméně sociální sítě k ní neodmyslitelně patří. Vy, tuším, nejste úplně aktivní na sociálních sítích. Já jsem neaktivní. Vy jste doslova neaktivní. Usmíváte se, takže jste rád. Nemáte Facebook, nemáte Instagram a jste šťastný. Já jsem se léta bránil dokonce i mobilnímu telefonu, pak jsem pochopil, že se bez toho neobejdu, ale bez sociálních sítí se obejdu. A věřím, že se obejdu ještě dlouho, protože mám pocit, že jsou příčinou mnoha negativních věcí celého světa, které žijeme dnes. Nicméně vaše žena Jana má Instagram i Facebook. Ano. Nedávno sdílela status o tom, že vedla rozhovor s jedním novinářem, který říkal o tom, že když budou chtít, za půl hodiny jsou schopni zničit člověka skrz bulvár. Ono vlastně bulvár a sociální sítě, to je docela provázaná věc. Je to třeba i ten důvod, že nechcete, aby si vlastně z vašeho soukromí ti novináři vytahovali ty věci a rozebírali je? Moje žena má Facebook a používá ho jako rodinný archiv. Má tam tisíce rodinných fotografií a archivuje si tam vše, co děti řeknou, jak se vyvíjejí, jakým způsobem se ubírá život. Má to nějakým způsobem zablokovaný, aspoň mi tvrdí, že do toho nemůže každý vstoupit. Tohle já neumím. Asi bych to ani neuměl, protože mám-li problém s počítačem, tak volám opatroví v našem domě a volám: Denny, pojď mě pomoct. On přiběhne, udělá všecko, co je potřeba na počítači, a já mohu pokračovat dál. Takže já bych to asi opravdu ani neuměl. Ale myslím si, že sdílení všeho, co člověk žije, prostě není správně. Přicházíme o soukromí, přicházíme o intimní věci, přicházíme o možnosti diferencovat. Prostě není to správně a také si myslím, že se dají sociální sítě strašným způsobem zneužít. A myslím si, že dokonce i ve světě zneužívány jsou. Náš host Jiří Adamec na Frekvenci 1 teď bude čelit otázkám, které jsou vlastně až bulvární. K nám dochází taky z novin a z různých médií. Tak aby se vás netýkali, samozřejmě týkají se všech občanů. Tak to k nám došlo, tudíž se na to ptáme. Jaká je vlastně aktuální situace v rámci vašeho odchodu? Je to smutek, zášť nebo možná až deprese? Mluvíme o muzikálu Robinson. Já tomu rozumím. Působím depresivně nebo působím smutně? Vypadáte vyrovnaně, takže asi já vás jsem vyrovnaný. Zase tak nezasáhl. Já jsem vyrovnaný, protože v životě existují věci, které můžete ovlivnit a jiné, které nemůžete ovlivnit. Lež, zlobu, podvod nemůžete ovlivnit. Prostě tam je to, najednou se to na vás vyvalí, vyhřezne ten vřet. A co s tím naděláte? Můžete tisíckrát říkat, že to tak není. Jsou chvíli, kdy to nepotřebuje nikdo slyšet, protože se některé věci prodávají lépe než jiné. Jaký byl tedy princip tohohle toho příběhu, který k nám došel, a vy jste to nazval vlastně jako vřet? Co byl ten princip sporu, proč jste odešel anebo byl odejít? Nerozumím tomu dodnes. Základ první, co se stalo, je, že jsem dostal v hotelu v Alpách, kde jsme jezdili s dětma na lyžích, jsem dostal SMSku, ošklivou, vulgární, od Dana Hůlky, který mi napsal, že jsem ho zradil a jiné věci, protože jsem poskytl rozhovor bulvárnímu deníku. Já jsem si to otevřel,
že internet vám poskytuje možnost otevřít si i stránky toho bulvárního deníku. Hmm. A tam jsem si přečetl článek, k němu jsem poskytl tyto tři informace. Na otázku, na písemnou otázku novinářky, co je nového v muzikálu Robinson, jsem odpověděl větou, vlastně nic, my teď neskoušíme. Tečka. Možná jenom to, že Dan Hulka měl problémy s kolenem a občas ho zlobí slinivka. Tečka. Nic víc, nic míň. Toto. Nic, absolutně nic. Tu SMSku já mám k dispozici. Nabídl jsem Danovi Hulky všechny důkazy dostupné, že jsem poskytl jenom tuto informaci a že článek, který vznikl o tom, že byl na lyžích a že si to udělal, je výsledek novinářské práce člověka, který pracuje v bulvární médiu. Dan Hulka nechtěl nic vědět, nic slyšet. Potom jsem dokonce mu třikrát nabídl usmíření nebo podání ruky. Ani mi na to neodpověděl. Byl rozhodnut něco udělat. Proč? Nechápu. Potkávali jsme se, já nevím, 15-20 let nebo jak dlouho. Naše profesionální vztahy byly naprosto korektní. 14 dní předtím na veřejném sezení celého týmu prohlásil, že do muzikálu šel a setrvává v něm jenom kvůli režisérovi, tedy kvůli mně. A najednou katastrofální proměna, která trvá dodnes. A hnůj a špína a lži, především lži, jsou nosným programem tohoto problému. Jiří Adamec stále naším hostem na Frekvenci 1. My už jsme nakousli tu kauzu muzikálu Robinson. Řešilo se taky hodně, jestli vlastně dostanete zaplaceno, protože rok a půl práce musí být nějak odměněn. Tak i to proběhlo v médiích a v bulváru. Dostanete? Nedostal jsem nic. Ani jeden haléř. A je nějaký předpoklad, že se to změní? Vzhledem k tomu, že úplný prapůvod celého toho konfliktu je v problémech, které se vyjevovaly, finančních problémech producentky muzikálu, tak jestli dostanu zaplacenou nebo ne, rád bych samozřejmě. Bylo by to příjemné. Za rok a půl práce by to nějakou kačku chtělo. Tak v tomhle směru budeme držet palce, ať se situace vyřeší. No a jdeme na otázku našeho posluchače. Náš posluchač, který si vás taky zjevně prolustroval a podíval se na web Frekvence 1 a na náš Facebook, říká, nechystáte se už do důchodu? Není už čas přestat pracovat? Přestat pracovat čas není. Přestat pracovat čas nastává v momentu, kdy člověk na tu práci nestačí, začne ho ta práce zmáhat a přestává žít, protože je starý a unavený. Můj případ to zatím ještě není. Já pracovat chci a pracovat budu. V létě budu točit svůj filmový debut. Budu točit svůj první celovečerní film do kin v hlavní roli s Jaromírem Hanzlíkem, který napsal úžasně krásný scénář na ten film. Jiří Adamec možná působí jako milý a usměvavý člověk. Podle jeho kolegů je tomu však jinak. K 70. narozeninám dostal nemilý dárek v podobě vyhazovu z divadla Hibernia, kde se nepohodl s produkcí a zpěvákem Danielem Hulkou. Sama manželka Jana tehdy potvrdila, že práce s manželem je víc než náročná. Vždycky mě usadil tak, že jsem nevěděla, jestli se mám jít oběsit, nebo jestli mám vůbec žít, protože si nebral servítky. Vždycky říká, tohle je špatně, tamto je špatně. Málo kdy pochválí, zejména své nejbližší. Svěřila se Adamcová v talk show Tenký let Dany Morávkové. Mnohé tehdy tento otevřený rozhovor šokoval. Manželé jsou spolu ve vztahu téměř 30 let a před více než rokem prosáklo, že začali žít odděleně. Údajně se připravuje rozvod, který je nyní pozastavený. Jejich dvě společné děti, Daniel a Jasmín Anna, žijí s matkou, otce mohou vídat kdykoliv chtějí. V tomto ohledu tedy dopadl poměrně dobře. To se ale nedá říct o jeho práci. Posledním filmovým počinem režiséra byl snímek Léto s gentlemanem, jenž byl doslova kasovní propadák. Adamec ho musel se spoluproducentem Jaromírem Hanzlíkem platit ze svého a oba přišli o obrovské úspory. Nelituji toho. S filmem jsem naprosto spokojen. Bohužel mladí lidé, kteří nejvíce chodí do kina, jeho problematice nemůžou rozumět, protože k ní ještě nedospěli. Obhajoval Adamec svůj film.
Velký talent, peníze i společenské postavení však nejsou všechno. Režisérovi se aktuálně nedaří dobře ani po zdravotní stránce. Nechce to rozpitvávat, ale údajně se pere s vážnou nemocí. A tak mu držíme palce.